Je středa dopoledne. Já se cítím o poznání lépe, sice mám takový ještě chraplák, ale esence se krásně o moje zdraví postrali. Frýdička tady něco reklamuje, moje milenečka. Ale já chci teďka titulkovat, načasovat rozhovor s Jirkou. Takže chci chvilku pracovat a jít ven až kolem oběda. Stále ve mně jako doznívá to, co jsem si říkala včera, že nevadí, že ještě chodí věci z hlavy, že já už jenom jako stejně počítám s tím plně funkčním ze srdce, co ke mně patří. V tom svobodném plynutí, bez posuzování. A když jsem se dneska ráno naciťovala, co je to další v tom svobodném plynutí, co mě naplní klidem, radostí, kde je ta láska Boží pro mě a kde je ten pocit, že se miluji, tak to bylo jediné titulky. Takže jsem nakrmila holčičky, vyčurala, vykakala Frýdičku, udělala si čaje, dala si jabko a jdeme na to. Jdeme časovat a titulkovat. Tak tady titulkuju rozhovor Jirky s Tomášem ze Žernovníku a moc si to užívám. Moc si to užívám, ten klid, který je za všema těma dramatama, která mysl s myšlenkama a emocema, které ty myšlenky sebou nesou, vytváří. A je to opravdu jako být úplně v jiném světě. A Jirka mu zmínil takové, jako že si zůstaneš v tom blaženém klidu a já si opravdu přeju zůstat v tom blaženém klidu. A přišla taková myšlenka na to, jako co když už já prostě se nebudu chtít setkávat s lidmi. Co když už já budu chtít ten život prožít v tom blaženém klidu. Za všema těma dramatama. Za všema těma hrama toho ega. A teď jsem úplně cítila, jak se mysl strašně brání. A co když už já prostě chci jenom ten klid? Prodám byt, budu mít miliony. A budu žít v klidu. Dneska si uvědomuju, jak opravdu chci žít v tom světě za tou myslí. V tom klidu. V té mý realitě, na úrovni srdce, že mě už nic jiného nezajímá. Žádný ty dramata. Dneska ráno jsem si impregnovala boty. Impregnací, kterou jsem koupila nedávno s holčičkama v obchodu CCC. A musím se smát, protože ta impregnace mi strašně voní. Dřív to dost smrdělo, ale prostě tady to CCC vyrábí něco, co mě úplně neskutečně voní. Takže jako vždycky si to kupuju právě kvůli tomu, že mi to tak voní a opravdu jsem se strefila, je to ono. Taky se mi stalo teďka v pekárně, že tam přišla nějaká zákaznice a chtěla něco s mákem a švestkama. A tak já jsem se ozvala, co je s mákem a se švestkama. A vlastně to vůbec jako nevzala nějak ani na vědomí. A já jsem jako cítila, že to šlo ze srdce, ale že mi to vlastně není příjemný. Že vlastně mi není příjemný, že jsem neustále připravená na to někomu jako něco doporučovat, pomáhat. Že je mi daleko příjemnější prostě být si v tom svém světě. A
dneska je to opravdu o tom, že jsem v tom srdci, toho stvořitele v tom srdci, který ví, co je pro mě nejlepší a co mě čeká, jsem mu úplně odevzdala. A jsem pod tím světem, jsem za tím světem emocí a myšlenek, za těma dramatama. A nechávám si posílat ty úplně jiný nabídky. Prostě v tomhle tom je Jirka naprosto geniál. Prostě nebýt v těch dramatech toho ega. Prostě se na to úplně vysrat. Dneska přišla zase taková jako myšlenka na to, jakže nejsme s tím Samuelem a že on to prostě potřebuje jinak než se mnou. Že on prostě potřebuje jinou ženu a jiný typ energie a jiný typ souznění. A pak jsem si říkala, ale co tam zase jako lezeš? Pusta, řidičko! Co tam zase lezeš? Teď je to o tobě, teď je to o tom, jak si to jako přeje tvoje srdce, jak ty, tvoje čistá bytost, to potřebuje v té jemnosti, v tom souznění. A tak mi přišla tady na procházce myšlenka, že bych vlastně mohla mít to dítě, tu bytost jako v mém životě, se kterou jsem v absolutním souznění. Že by bylo fajn prostě si ji porodit. A že teda jak to jako udělám, že to se najdu, to pojedu do Anglie, se nechat někde jako uměle oplodnit. Já mám nějakým zařízení. A já jsem si říkala, no ono by opravdu jako nebylo špatný prostě si to miminko upíct s někým, kdo je jako s mužem, který je se mnou v úplném souznění a úplně mě to tak jako pozvedlo. A včera, když jsem si říkala, že si přeju vlastně to nechat na tom stvořitelem v mém srdci, ať mě plyne tam, kde se naplním, se klidem, radostí naplním, tak pak jsem si ještě poslouchala video o tom, kde jsem mluvila, že jako necítím tu boží lásku a že mi Jirka říká, že furt lezu do nějakého utrpení a že tam prostě Bůh a jeho láska není. Že ta je vlastně, že takhle vím, co to znamená, že mě miluje. Že vlastně se nenechám líst žádného utrpení. A tahle je jako láska boží. Nelíst žádného utrpení. A tak jsem si začala říkat, že vlastně se nechávám vést tím stvořitelem ještě tam, kde mám ten pocit, že jsem milovaná a že se miluji. A to opravdu vlastně úplně jako cítím, když se kolem mě koncentruje nějaká negativita, že to úplně prostě rozpouští. Jsem milovaná a nade vše se miluji. To jsou takový jako když to prožiju, tak je to hodně silný. Hodně to prostě rozjasňuje mě. Ještě jsem si včera vykládala. Vlastně jsem si vytáhla knížku, která popisuje vykládací karty. A co mě čeká vlastně v partnerském životě. A vytáhla jsem si vlastně odpověď jako důvěra. Že mě čeká důvěra. A že ta důvěra je o té volnost, o tom dávat volnost. Dávat svobodu. Že když někomu vlastně důvěřuji, tak si ho nechci připoutávat. Tak a prostě tak miluji, že jsem šťastná, že má tu volnost. A to je pro mě důležitý zvědomí. A teď se mi tak zvědomilo, jak to ego prostě tak nějak trošku bolestivě v každém hledá to svého životního partnera. A že ve skutečnosti tím mým životním partnerem je to srdce moje. Na které mám absolutní spolehnutí. Absolutní důvěru, že ví, že ten stvořitel v mém srdci, můj partner životní, prostě ví, co je pro moji bytost nejlepší. Tak si to teď po procházce tak jako podřimuju. U překladu
příběhu o Robíkovi, o klidu a o srdci. A chodí ještě nějaké jako myšlenky a emoce neúplně příjemný a já si tam říkám, ale to je jedno, dejť. Já mám tu tvorbu ze srdce a to srdce mě plyne, kde je to pro mě nejlepší, kde je ten klid, ta radost, to láskou naplnění a plyne mě do úplné funkčnosti. A ve chvíli jsem si říkala, že mě jako srdce plyne do úplné funkčnosti, tak se prostě všechny ty mraky tmavý úplně roztrhaly. Prostě nechávám se plynout do úplné funkčnosti. Překládám příběh o Robíkovi, jak se mi vyjevilo na procházce s ním, že vlastně se mu stala taková jako nespravedlnost, že vlastně z egoistických, ze důvodu ega, což není naše pravé já, se majitelka Robíka rozhodla ho kastrovat a že tam došlo vlastně takové, jako takovému jeho vnitřnímu dialogu a ke vzdání se jako svého jako snu životního. Jo, ty nechceš, abych byl normálním psem, který očurává a volízává. Chceš, abych to nedělal, což pro mě není přirozený, tak dobře, bude po tvým. Ale teďka je vlastně můj život, je ve tvých rukou, je to tvoje zodpovědnost, já ti na to kašlu, já se vzdávám svých snů. A vlastně něco podobného se stalo mně v dětství, jo, že mami, ty nechceš, abych byla prostě normálním zdravým dítětem, projevovala se tak, jak je to pro mě přirozený. Dobře, tak bude po tvým, jak si to přeješ ty, ale prostě můj život je teďka tvoje zodpovědnost. Já ti jsem na krku, ty si teda se mnou dělej, co chceš, ale já vlastně na svůj život kašlu a kašlu na svoje sny. A je to teda na tobě. Jo, a vlastně zase je to jako reakce ega na ega, že jo, tohle to prostě není jednání ze srdce. A jak takhle si jako překládám vlastně znovu ten můj článek do angličtiny, tak se mi to zvědomuje a je to pro mě hojivé a úplně vlastně vyskočila emoce strašného vzteku, která mě úplně jako někdy sála až jako kamínka. A je to vlastně taková jako úplně nenávist, až by se dalo říct, vůči těm, kteří jako nevzdali ty životní sny, nevzdali ten svůj jako život a i když to třeba vlastně zatím ještě jako neumějí, zatím se to vlastně jako učí, jak je to v souladu s nimi, tak si zatím jdou. A já tam úplně cítím, že tím, že jsem to v určitý chvíli jako vzdala a občas prostě tam ze mě ještě vyskočil jako vzorec na sílu a chuť asi ovládat. Takže pak tam vlastně vyskočí tahle ta emoce tohohle šíleného vzteku až nenávisti, že vlastně ty ostatní jako to nevzdali. Že si jdou tou svojí cestou. A tak jsem si prostě řekla, to nevadí, že tahle ta emoce a tyhle jako tahle myšlenka ještě chodí. To prostě nevadí. Já jsem se odevzdala tomu mému srdci, tomu stvořiteli v mém srdci, který ví, co je pro mě nejlepší. Já si zůstávám v těch čistých energiích, úplně jako cítím té čisté energie a zároveň cítím tuhle tu emoci a vlastně už je to jedno. Už tahle emoce je jedno, protože já jsem v těch čistých energiích a plynu si do plné funkčnosti a plynu si do toho splněného snu. A tohle je hodně jako silný zvědomění za to, děčím návštěvě Robíkovi.
a věřím, že se mu daří dobře. A dokonce mám pocit, že panička kupuje jako dovolenou. A i když to nebylo 18., že to prostě, že Robí k nám přijde na hlídání. Jak jsem to dneska zacítila, že přijde. Já jsem dneska tak vyklidněná, že mi z toho ani nejde mluvit. Mám teďka donačasováno něco málo přes 10 minut novýho Jirkovýho rozhovoru s žernovníkem s Tomášem. A každá minuta je tak nabitá, že je to fakt jako náročný vlastně si to všechno stíhat otiskovat. Jsem trošku vyčerpaná, ale uvědomuji si, že je to daleko lepší než tohle dobu před rokem, kdy jsem překládala nějaký besedy, časovala a potom překládala nějaký Jirkovy besedy. Že tam jsem prostě hrozně moc jako ulítávala. Vždycky jsem si vyslechla nějakou informaci a pak jsem odletěla úplně někam a potkali jsme se s jednou překladatelkou taky do francouzštiny a bavili jsme se o tom a ona říká, mám to úplně stejně, tak to bylo srandovní. Dneska jsem vešla do mé rehabilitační místnosti, která je moc hezká, plná mých obrázků. Mám tam rehabilitační lehátko, gauč, esenciální oleje, fotku Jirky, Davida Hawkinse, Bruna Gröninga, hodně kytek. A vedle je kuchyňka. A řekla jsem si, to by stálo za to, aby v té místnosti, aby tam zase jako někdo přišel na terapii. A během chvíle se ozvala paní, která tady byla před lety s miminkem, který mu je teďka už 5 let, že by potřebovala vlastně poradit s tím, že má nějaké noční můry a že by přijeli vlastně celá rodina, už mají i druhý dítě, že by přijel i tatínek. Že bychom to prostě zkonzultovali, já jsem jí ještě napsala aktuální ceny, že je to 400 korun na 15 minut, konzultace nebo ošetření. A už máme domluvený termín. Přijedou příští středu dopoledne asi všichni. Tak je to fajn, že pomyslím a děje se někde. Na YouTube jsem zahlédla jen takovýhle nadpis. Fakt se to děje.